3, 2, 1. Yes! But you gotta be there for me too. Okay. Mám tady teda Big Box. Pojď, co tam je? Něco tam je, 30 na coinu. Hej, fakt tam něco jako je? No, no fakt 31 coinu, takže tam fakt jako něco musí být. Jako nenatáčíš, jo? No, tak jako. Víme, co tam je, musí to tam blikat. Tak jsem zjistil, že to tam bliká. Máme dokonce 12 na kotletu. OK. Máme tady 12 na kotletu a co tam bude? 3, 2, 1. Gidgeta na Leona. OK, máme tady Gidgeta na Leona. Takže už mi dneska pala i Star Power. Už máme gadgetoky, dáme teda ten další big box a jdeme teda na to. 66 coinů, tam asi nic nebude. Ne. Na ní a penny, ok. No to je ten další big box, 92 a 2 itemy, tak tam asi určitě nic nebude, nebo možná vlastně. Na kolota, ok. To jsem dneska pušil na 22. 82 coinů, tam asi taky nic není. Jinak ment tady je, okej, okay, čekáme, dobře, okej. Tak, to je asi pátý, asi jo. Co pátý big box, co tam je? 77 coinů, hele, nevím. Ne, nebliká to tam, takže dokonce na lowa. Máme 20, okej. Okay. Ještě potřebuju na Leona tu. Tu. Tak, co je tady? 74 coinů. A, ale bliká nám tady item. Bliká nám tady item. 3, 2, 1, teď! Na lowa. Na gila, aha, tak to už je, ta, to už je další. Ok, to je nějaké... Girl Snowballs. Also v 0,3 sekund, nevím co to je, nevím co to znamená. Teď to je... 6. 7. asi. Jo, 7. Okej, okay, co je v 7. Okej, okay, nic tam není. Co bude tady? 9. big, ne 8. ty vole, já nevím. 50... What the f***, jeden item? What the f***? What the f***, z big box jeden item? Těžký, ty vole. To jak možný, ty vole. Ty, shit, ty vole, já jen na maxu to nevím, ty vole. 8. big box. Nebo 9. nevím. OK, já možná někoho... Nebo tady na nějakou sedmičku nebo tak. Kdo to bude? Kdo to bude? Třeba...
nevím, Jesse, pojď. Najdi se na 9. OK. Ale tohle je asi 9. Možná, že tam něco teď bude? Ne? OK. A teď máme 10. Kotle to, OK. 11. Bonus. OK. 12. Ale docela nám to i padá, doufám, že nám padne nějaká mýtika, možná i legenda, ale... Jo, to je jedna kohnota jak z Megaboxu pomalu. To je 10. To je kojno. Já nevím, kolika ty tady big boxy, to počítat ani nebudu. Asi 15. Nevím. OK, igvák. Ha, teď jsme přesně v polovině. Jo. Co tam je? Doufám, že tam něco bude, jo. 40, tam může tam něco být. A není. Dobře. Tak. 72. Ty vole, já chci, aby něco padlo. 79. Ha, přesně 20. Takže 21. To je to. Cool, jo. OK. 53 coinů, OK. Jdeme na poslední. 10. Big boxu. Tak doufám, že něco padne, tak co tam je? 82, tam asi nic nebude. Ale nice, máme bonus. Mohli by podat víc ty bonusy. Co tam je? 65, OK. Další bonus, no takhle, kdyby to bylo z každého big boxu, tak je to skvělé. 90 coinů, myslím si, že tam nic nebude. Zase na kotle to, jo, jestli budem, že nic nepadne, a musí tam něco padnout. 48 coinů. A 60. Nice, další bonus. Posledních 5. To něco je. Plus. Je, yeah, další. Jo. 56. Píče. Ještě jeden item. Supercell. Vole. Okay na Loa. Okay na Darrella. Okay na 8-bita. Musím těma big boxy, ty vole. Poslední big box! Co tam je? Ne! OK. Ty vole, vážně jsem otevřel tolik. Mám tady teda i toho Leona, takže... Asi ho dneska budu i maxovat, a co Gale? Negadžeta mu nepadlo, takže toho asi ještě úplně nebudu maxovat. Kotletu tady dáme. Dostali jste teda tady tu novou. Vyfotím si to. A pak tady je tuto gadgetu.